Ahoj, tady Tali, zdravím vás z našeho krásného lesa a dneska bych se s váma chtěla podělit o některé své básničky. Ta první je jedna z mých prvních básní, napsala jsem ji v Irsku a je o poezii. Co peru, to báseň jiná, v každé tuze nová dříma. Jednou těžce, pak píše lehce, co duši lechtá křehce. Na papír uložím, ze slunce pak vytvořím. Úsvit na bílém plátně, tuší lesklou, ale matně do akáši vstupuji. Každou myšlenkou miluji, ten svět tvůrčí, plný sil, draků kouzel a víl, jež na druhém břehu za hranicí čeká na mě, vábící, srdcem světla zářící svět nikdy nekončící. A jako další mám pro vás báseň Mysteria Luny. Stařena matka pana, je na obloze plná luna. Přišly v noci tři postavy, tři lucerny v trávě leží. Zdobená rosa plamenem ohně, jež kouzlo noci střeží. Slyšíte hlasy, co velebí lunu, ona za mraky po nebi běží. Stařena matka pana, je na obloze plná luna. Spojené ruce, planoucí oči a srdce bijí pospolu. Radosti slova a stříbrná záře přichází k nám dolů. Máme tě v sobě, jsme dívky noci, jsme posíleny sami i spolu. Stařena matka pana je na obloze plná luna. A budeme pokračovat tématem luny. Tahle básně se jmenuje O luně. Svítí luna, svítí plně, při obrázku k mořské vlně stále blízko má. A vzpomíná na lidské strasti, co tu byly, na všechny rody, které pily, nápoje na zdraví těch, jejich štěla padla v mech. Luna byla jednou blíže, pro všechny lidi, pro rytíře. Kamenů se dotýkala, jako malá uléhala, v povodí řek a moří, a stále čeká, svítí, tvoří. Vylévá svit v obou směrech, dotýká se srdcí v tělech. Vykonává zázraky, pak se schová za mraky. Pozdraví nebe a své hvězdy. Pozdraví zemi a ta odezní také krásné pozdravy. A pak zahalí se v mlhavý odraz, co dá lidu z bohy. A schová se až do té doby, než políbí ji znova slunce. A jako další, tady mám svoji první básničku v angličtině, kterou jsem napsala, když jsem začala studovat druidství. Listen to the wisdom old, to the stories never told. Ancient gift of memory shall give you fame and glory. Ancient art of heart shall lift you from the dark. Listen to the rhyme of drum, dance and magic all around. Collect bones of your soul, and the light will guide you home. Tak. A další jsou takové krátké, jednoduché básničky o přírodě. V listech, v lesích, ve vánku, jsi krásná matko bohyně. Jsi v naší duši, v přírodě, jsi nejsilnější magie. V listech, v lesích, ve vánku, jsi krásná matko země. Vyslyš proto mé díky a zůstaň navždy ve mně. Velká matko přírodo, chci se s tebou spojit. Velká matko přírodo, tvou temnotou projít. Jsi mladá, krásná, zkvétáš jarem. Lesy, louky, jsou tvým darem. A jako poslední je takové vyvolání čtyř živlů. Ptáci zpívají s křídly ve vánku, voda protéká v nekonečném moři. Oheň je slunce schované v červánku, země do polí své kořeny noří. Tak to byly některé z mých básní a já se budu těšit příště v nějakém videu.